Für dich ist man zu schade. Ale nepočula se. Ne, byla hodně a i to nahoře se by to. Že tam musela uklidit v tom záchodě, ale jako tady nic nedělá. Hmm. No to bude lepší, čím dál, ty malá. No ale ty ještě s tím počula. No a jestli mi byla tak nic, ale byla v pohodě. Vždycky šel se mnou po schodech, nahoru dolů. Hmm. To je tak máte tam už tak, máte kavčo, ale tam máš čaj a... Jinokrýv, chleba a buch doma. Jo, vidím. Tak, teď jo. Víte si, jo, no. Pak je tohle, bacháně. Ten sluchač jí se mě nasral. Drž se drží. Tak ten byl větší, víte asi teda. Co byl větší? Ten, co jsi bral penek. Jo, Shadow hodně, jo. No, tak už to je zajímavé, ale tak se hodí, víc, jo. To nechápu. Takže to nechápu, to bylo ještě někdy, ještě před to. To před lednem. To ty nohavice je opravdu fascinují. Ona strašně nám pomáhá fakt. Boty a... Máš mucha, mucha, něco tam cítí, něco tam cítí. No pojď. Ty chutí, že trošku dálky, až to nechceš to dopadat blízko. Pojď. Víte, budem kamarádi. No, to no. Vlastně s přáteli hnedka. To je mi to přitají, možná. Čo či čo to je, víc? Nějaká skřina kůže či co? No že jo, já si myslím, že tak kůže, to by se jí mohlo vidět pěkně. Neřekl. Kůže, pro, kůže proložená plátky sušeného kuřecího. Aha. Už to kouše, ne? Ona hledá, co tam má. Sáni popere. Budeme se prát. Já nevím, ukáž, jak se budeš prát. Ona si jen tak něco nevezme. No, ale nechází. Když vidí, že chce člověk něco sebrat, tak to furt běhá. Ničí já, ničí. Tak tady to se vlastně to ví, no. Dej nám to, dej nám to. Co pak vydáš? To jo, no. Z toho kus vyndala. Teď to děti to neví. Furt neví. Cítí, jo. Teď.
asi jakože mě bere za mámu, tak jakože bych si s ní hrál, ale... No, kouše vyloženě mě. Mámu tak nekouše. Na jo. Až se blbnul tam. Školiško. Tak jo, vyber si. Ale nekousne mě. No, ale mě je vždycky, ty. To je pořádně první. Kousni, no, kousni pořádně. Kousni pořádně. Pořádně kousej, pořádně. Pořádně, ne pořádně, tomu říkáš kousání. Tohle není žádný kousání. Pořádně, no pořádně. No pořádně, my ti furt přeperu. Napadlo. Víš, co jsi říkal? Že to přejde teda. Prostě to je a jak to znamená, že škuba, víš, to je to určitě mělo neznamená. No, běž za kočičou. Jako syčí jako a už je to taky klidnější trošku. Všechno ignoruje spíš. Tam nějaká fusekla určitě. No to je jasný, a teď mě jde dá, počkej, ty bude určitě vyřeštět. Dej mi. Není tvoje ponožka, ty máš už vlastní ponožky černý. No a krade právě to. Čáku. A už jaký stará čiča, to už je dáma. Tyhle to je teda. V letech už. Ale nevím kolik je, ale hodně. Šitíští. No, nevím, co to je bodálně. Čiže ještě bych si neukoupil. Normálně vezla Pavle do tašky, já si brala pílu, se tam má Pavlinka, už Alešek jí nebo tak. A odtáhla jí dozadu, jo, tak jo, pod to. Podvejte. A teď já jí dám pička z obrovací. Dej mě ty bombony. No dej mě. Au. Nepoj. Nepoj. Jak umíš chodit po schodech pěkně. Nedám mu bojky. Ty trebná si je vám. No tak si jenom. Jenom občas viď. Kup. Vixi.